Dámy a pánové, dobrý den, mým jméno je Hudňáč a vás vítám u nového videa, ve kterém se podíváme na další Overwatch. Ale ještě připomenu, že za 5000 followerů budu rozdávat i ty dva CSGO piny, můžete si je hodit na batoh, prostě někam vystavit takový hezký sběratelský předmět. Takže dámy a pánové, za 5000 followerů a když tam naběhnete všichni a dáte ten follow, tak už to určitě budeme mít, takže bych to rád to rozdal, tak tam skočte podívat se dolů do popisku. Tak jo, dámy a pánové, máme tady mapu Inferno, skóre pro counter teroristy je 2-0, pan podezřelý má skóre 0-0-0, jestli to čtu správně, ano, má 0 killů, ale je to buď opět HVH, anebo prostě tady dávají totální rage cheat, ne, je to HVH, očividně podle jakoby, počkej, když se podíváme takhle, kdy to bude lepší. Já bych vám to chtěl dát ukázat, prostě tu pravou stranu, kde ty teroristi mají ty scouty a vlastně counter teroristi mají taky scouty a AVPčka, takže pravděpodobně tady tohle to bude, teroristi taky dávají hlavy přes zdi, takže tady tohle to je prostě další HVH hra, která mě absolutně nezajímá a všichni by si zasloužili, aby dostali ban. Takhle, respektive řečeno, když je 5 hráčů proti 5 hráčů, kteří čítují a hrajou HVH, tak ano, prostě jsou na kompetitivním serveru a je to špatný a nemělo by se to dít, ale jakoby chápu to víc, než když prostě kazí, i kdyby bylo jich 9 a kazili jednomu hráči hru, tak prostě je to problém. Jo, že prostě mě to štve a nesouhlasím s ním. Ale takhle, když je to prostě 5 proti 5, tak jako OK, tak jako dobře, tady nějakým způsobem si tady zaskotačte. Ale v tom případě, proč teda enemy jakoby ho reportujou? Jo, v tomhle případě, proč ty enemy reportnuli tady tohle z toho hráče, když prostě cheatujou, oni asi prohráli, jo, chápu, oni mají asi nějaký slabý cheaty. A nebo nevím, asi jo, asi mají nějaký slabý cheaty, prohráli, jak je reportli, protože se naštvali, chápu, rozumím. Tak jo, takže jsme u konce. Vyhodnotíme a vrhneme se tady rovnou na další hru. Jsme na mapě Inferno, mod kompetitivní. Momentálně máme tady zahřívací kolo, ještě 15 vteřin. Takže uvidíme, co se tady bude dít. Každopádně, OK, není tady asi nic moc zajímavého. Pan podezřelý tady avkuje, takže podíváme se, co zahraje, jak to zahraje, co bude dělat a co nám tady ukáže. Pravděpodobně předpokládám, že enemy ho nahlásil někdy až třeba v druhém, třetím kole, protože většinou vám to zpětně dá ještě nějaký ten záznam jako z té hry, ale jako tady mi nepřijde nic zatím úplně ultra nic moc zvláštního. Podíváme se na to trochu blíže, takže momentálně skóre podezřelého je 0-2-1, pokud se nepletu, jestli to tam je dobře vidět dole. Jo, tak teďka se asi nekoukal, ale asi jo, 0-2-1 to bude a já nevím, kde to je, jo, 0-2-0, tak teďka má, dobře, 0-2-0, tak proč tady má 0-2-2 teďka ukázaný, no, asi nějaká chyba, takže scouta už, OK, a tady tohle to už je přesně to, co jsme nechtěli vidět, já jsem se tam při tuzí kolo tolik nesoustředil, ale tohle ta hlava, to už prostě je věc, kterou my nechceme vidět. Střílí úplně random a strašně mu to střílí na ty hlavy, takže tady už se jako nemáme moc o čem bavit opět. VHčko tam je taky jasný, protože si prostě běží proti ty typky, protože ví, kde jsou. Opět to přetočíme, opět to předskočíme a vrhneme se tady, dáme pánové, na další mapu, zatím nic moc zajímavého jsme tady dneska neměli. A tady to vypadá právě přesně na ten rage cheat, prostě proti nebo i spoluhráče možná rage cheatou, nebo pokud to není rage cheat, je to nějaký legit cheating, což mi nepřišlo. Bylo to pravděpodobně nějaký rage cheating proti legit hráčům, tak je dost smutný. Oni prakticky fakt si nezahráli, tam to bylo asi 7-0. No, každopádně pojďme se vrhnout na další mapu. Mapa Train, mod Wingman, pan podezřelý má skóre 0-0-1, což je zvláštní, ještě tomu 0-1 prohrávají. Třeba jenom trolí, proto si kouká do země, ale předpokládám, že už ne, tady to už je hodně zvláštní, já jsem říkal, jako, že skáče, prostě si tam nějak, i když to by asi nezvládl, takhle rovně skákat jakoby, a točit ještě dokola. Trošku to přeskočíme, protože tady asi neuvidíme nic moc ultra jakoby epického. Tak a hnedka už jakoby střílel, že jo, a dával killy, no, a dává killy prostě přes stěny, hlavy. A opět HVH nebo ne? Opět HVH nebo ne, uvidíme. Možná. A 3-1 vyhrávají teďka už. Mě zajímá, jestli tam ten enemy, některý z nich něco trochu uhraje. Asi ne, asi fakt jako vyhráli jedno kolo enemy. Tak prostě to nedaroval tady cheater a opět hraje proti legitum rage cheat. Takovýhle lidi miluju. No nic, jdem se vrhnout rovnou na další mapu. Průkazné a neprůkazné kazení hry. Tak dámy a pánové, jsme na mapě Mirage, mod kompetitivní, skóre pro counter teroristy je 8-2. Pan podezřelý má skóre 12-1-9, je první. Kouká do země z nějakého důvodu, čím by to asi tak mohlo být, že ano. A prostě solí hlavy, no.
Takže opět nic zajímavého. Kolo za kolem prostě hráči, kteří rečítou. Podívám se aspoň, jestli teda i enemy cheatujou nebo ne. Dá tam hlavu jeden s USPčkem týpeček. 9-4 skóre. Prostě solí to tady jakoby jenom ten terorista. Prostě nevidím tady nic moc jiného zvláštního. A vypadá to tak jako, že tady ty enemy, nebo tady ty spoluhráči, pana podezřelého, čítou všichni, protože všichni mají nějaký AVPčka, všichni mají nějaký scouty a tak dále. A nevím tady nic moc zvláštního, jakoby u nich. Oni tam jednou za čas tam nějaký kill dají, a počkej, já se chci ještě podívat na skore. Jak jsou na... Tak jsem to nestihl, jsem chtěl vidět, jak moc jako tam killu, abych viděl, jestli třeba enemy, aspoň jeden z nich jako čítuje a jenom dále vídu, protože na něj byli v pěti. Takže pádem průkazné všechno. Neprůkaz nekazí nikdy, odešleme a počkáme tady ještě na další mapu. Tak dáme a pánové, máme tady Dust 2 mod kompetitivní. 13-7 je skóre pro counter-terroristy, pan podezřelý má skóre 31-39. Je první a o dost killů, o nějakých 11 killů proti druhému. Tak uvidíme, co tady bude. Viděl jsem trochu jakoby lehký money hop, který, no dobře. Možná, jako jo, ok, tady tohle možná už je skript, ale fakt se neumí. Buď se neumí a drží Včko. A nebo prostě to není neskriptovaný, I don't know. Ale ok, kouká se na mě, tam nikoho nevidí, kouká se na Bčko, zatím nic moc úplně ultra zvláštního, i když ok, mohl si říct, že hele, už tady jdou typci, tak se tam rychle vrátím. Myslím, že v pohodě kill zatím, taky v pohodě kill zatím. I Titans to byl v pohodě kill, ale přišlo mi zajímavý jako, že už nevykoukl, že už nepíknul, že rovnou koukal tam do toho gardnu. Ale dejme tomu, že to je docela logický, protože... když tam vybíhají tři, tak můžete očekávat, že ten, do toho gardu někdo půjde. Ok, tady měl info, že prostě tejpik je v katech, tak tam prostě běží, tak tam prostě jde. Nešel už dopředu, házel smoke z nějakých důvodů, dává knife, který nedá nakonec on, trochu se nám seklo demo. Takže jakoby nic jako 100% průkazního tady nemáme, i když jako tady po jeho movement je docela dost zvláštní. A to, jak on se pohybuje, ten jako B-hop mi přijde dost jako skriptovaný, protože mi přijde jako, ne že by byl dobrý a tak dokonalej, aby jsme mohli říct, že OK, ten člověk má autobunny hop naskriptovaný, ale kvůli tomu, že mi se dá, že prostě to hituje správně, ale drží to Včko, takže ho to dost zpomaluje a neumí bunny hopovat. Ok, chodí tady furt jako z midu na to Bčko, možná se pletu jako o to ohledně toho bunnyhopu, o to mě neměte zatím. Chodí tady prostě furt z midu na Bčko, v podstatě to, co tady dělal ty kola předtím, což se mi docela dost líbí, protože aspoň jakoby tady dokazuje, že když už aspoň jako ležiští tu je, tak dělal to, co by měl dělat, ale vypadá to, že ne, že fakt jakoby zatím tady není nic, co by ho prokázalo a nic, co by mohl říct jako, že OK, cheatuje. Protože fakt chodí z midu, nebo je na midu a z midu chodí na Bčku, tak jak chodil to předchozí kolo. Momentálně je sám, je na V3, teďka tady pravděpodobně uvidíme něco, co by nás mohlo dost prozradit. OK, víš, že tam měl smoke, takže co vymýšlí dál? Smokeuje, aby mohl přijít asi na short, jasně. Apu. Hází molotov, protože se pokáže, že tam někdo mohl být. Jo, do rohu ho hází. Že si myslíš, že by tam někdo mohl čekat. Nevím, jestli to chtěl udělat, ale asi jo. A saveuje, ok, chápu, dobrý. Jde zpátky, ale zatím v pohodě, zatím mi přijde jakože ok, že prostě asi jenom najetej, asi jenom prostě ví, co má dělat, protože v pořádku si savenul, tak jak by to měl správně člověk udělat, když je na V3 a je položená bomba. Ale předpokládám, že právě že cheater by šel do toho siteu, že by to zkusil, že by zkusil něco vymyslet. Ok, kde si opět mid. Jednoho teammatea má na Bčku, ano, je tak. A teďka se neviděl ten kill, kam střílel, jak mu to cukalo nebo necukalo, protože se skoukal na minimapu, kde má teammatea. Nevadí, ale umřel, takže předpokládám, že tam nebylo nic moc zvláštního. Dostal hit teďka přes stěnu, smutný příběh. Ok, fakt ten B-hop asi se spletl, asi nedrží Bčko a fakt ho to zpomaluje o to, jak se hituje o tu zem a právě nehituje 100% ten B-hop, jo. A nebo možná mi se dá, že i to Včko drží, jako stejně tak. Jo, ale vzpomínám, že tam bylo hitnutý o nějaký patník nebo něco takového. Jo, ok, dává špatně ten bunny hop, takže se snaží bunny hopovat, ale moc mu to nejde. Obíhá to úplně celý tu mapu, aby se dostal jim dozad, aby se dostal na tady long, kde už ani čeká enemy, pink nebo jak se jmenuje. A uvidíme, co tady myslí, volkuje si, dává pozor, aby ho neslyšeli. Tam je přišlo to... Že to přiblížení bylo právě v ten čas. A
tady to on to taky mi přišlo, jakože prostě kdyby o nich věděl. Mně se zdá, že opět legití to je, o zase. Že tady to on to už jakoby to krování přijde jako, jakoby se i ten týpek posunul mu do krosu, ale možná chyba nemá, anebo jsem špatně viděl já. Prozradil jsem ho tady týpeček. Což jakoby byla jeho chyba, myslím si, že tady ten kro byl opět jako docela v pořádku. Hele, takhle. Byl tam takový jako zvláštní tyhle, jakože mi se zdá, že si zamířil před tím, než týpek vykoukl a potom začal střílet a možná se pletu a právě tam byla ta chyba toho nemá. Okej, okay, tohle to už bylo zvláštní, tohle už bylo zvláštní. Je možný furt, ale jakože střílel prostě tak zo zdi. Jo, nebudem tomu předcházet ještě, dáme si na to pozor každopádně. Ten spray už je dobrý. Ten spray už je fakt jako dobrý a lokuje mu to na ty týpky. To je tak, taková škoda, jako on vypadal jako, že je legit a pak dává taky zvláštní killy a střílí přes zdi. Docela si to pokazil, věřil jsem mu chvíle, věřil jsem mu, že fakt jako je to dobrý hráč akorát. Mohl jsem se podívat, ale bohužel, no, asi myslím, že bude právě zdrhat na ten mid, ten enemy, který uvidíme. Tak, počkáme si ty double doory, jasně, hnedka pík, střela, dal zde mě ještě OK kill. Půjdeme dál, čekáme už je AFK, hned to je dost možná poslední kolo. Asi je to poslední kolo, jakoby tady toho Overwatche. Takže jako mi mrzí mě to, ale musím mu dát jako VH i nějaký ABčko. Tady to by se zdalo, si myslím, že stihnou to reflexivně. Mě, dámy a pána, pokud byste náhodou nevěděli nebo nepochopili, proč mu chci dát report za wallhack i aimbot, kdyby tady jste měli do problém, že prostě nečítuje, tak to střílení právě přes tu zeď je jedna věc na konci toho jednoho kola. Další věc je, že prostě mi přijde, že to prostě nějak lokovalo a ten spray byl fakt dokonalej. I když jako OK, to se dá ještě udržet a je to v pohodě a dá se to právě zvládnout díky jako skillu. Což tím pádem jakoby, přišlo mi to divný, ale nepřišlo mi to úplně ultra zvláštní. Dívá se teďka momentálně tam, kam by se měl podívat, kde by měl být ten cheater. A tu vidíme ještě, jak tady to chytne, zamíří se nebo ne? Nezamíří si. OK, tak počkáme ještě na to jedno kolo. Tady to si myslím, že bude to poslední. A mimochodem takhle, ten třetí důvod, ten nejhlavnější důvod je právě ten spray tady do těch double doorů, to jedno kolo. Jak on sprayoval i doleva a měl loknutí na týpka, i když byl za zdí a prostě střílel do ty zdi místo toho, aby střílel furt do dveří. Ano, chápu, že nemůžete 100% udržet ten spray, ale tam fakt bylo nasprayováno fakt dost často. Zkouší střílet přes smoke a teďka střílí prostě na týpka, který ho, jako že střílí tak random do smoku, ale střílí hodně blízko k ním. Takže jako, tady ten týpek jako asi cheatuje, no. Tady ten týpek asi cheatuje. Tak, dává přesmouky a jako byste si mohl říct, že jasně, slyšel zvuky, ale nemyslím si, že bylo něco ultra, nějak tak jako nezajímavého. Takže já si myslím, že až moc prostě ví, až moc ví. Jo, opět tady za to jedno týpka bouchá bomba, takže uvidíme ještě jedno kolo, uvidíme ještě jedno kolo, OK. Tak, počkáme si na to, přetočíme. Už běží zpátky, protože tam nikoho nevidí. Chce to vyhrát asi hodně. Jo, tak tady to jsem se na to jsem se možná mohl podívat. Nevadí. To jsem možná mohl zjistit, jestli brifáruje nebo ne. Aby jsme si to potvrdili. Skoupuje se, i když nemusí. Když by neměl tady. A ok, jakoby, dobře. Neviděl tam toho typka, takže nevystřelil, ale myslím si jako, že by tam nezeskoupoval normálně, za normálních okolností. Tak ok, vytahuje deagla. Tak a co teďka? Malukuje. První loknutý nástřela. Ta první střela byla si myslím, že locked. Vrací se zpátky, protože mu přijde týpek. Tady to bylo taky loknutý, ta hlava. To nebyla ruka. Musím se víc jako zpomalovat si ty killy, protože tohle to strašně prozradí. Ok, vyhrává konec, dám průkaz na nejlepší pochybností. U všeho až na kazení hry odešleme. A dámy a pána, tohle to by bylo pro dnešní video všechno. Lajkujte, komentujte, odebírejte, sdílejte a odebírejte se zvonečkem. Nová videa každé úterý, čtvrtek a neděle 17:00 a já se loučím zatím. Ahoj.